Ahoj, jsem Jakub a jsem lobista, občanský lobista. Mou prací je chodit za lidmi, co tvoří zákony a přesvědčovat je, ať při jejich tvorbě nezapomínají na občanské zájmy. O zákonech, o pravidlech pro naše životy rozhoduje především 200 nájemníků poslanecké sněmovny. Zdatně je doplňuje dalších 81 senátorů. To celé je parlament. Když je návrh zákona předložen sněmovně, poslanci sami rozhodnou, zda a kdy jej projednají. Takové projednávání pak trvá nejméně několik měsíců. To proto, aby byl čas připravit, vyslechnout a zvážit všechny návrhy na vylepšení. Nejdříve probíhá první čtení, kde se poslanci dohodnou, jestli je návrh zákona vůbec potřeba. Když není, letí do koše nebo k přepracování. Když projde sítem, je přidělen výborům. Výbory jsou klíčové. Na výborech a kolem nich probíhají v menších skupinách podrobná vyjednávání mezi poslanci, jinými politiky, odborníky a lobbysty. Nakonec vyjednávání se poslanci rozhodnou, co ostatním na plénu doporučí a jestli navrhnou nějaké změny. Následuje druhé čtení, v němž poslanci navrhované změny představují. Když se poslanci shodnou, že už návrh zákona dostatečně prodiskutovali a že každý dostal možnost navrhnout vylepšení, pošlou návrh do třetího čtení. V něm už se hraje jen o to, zda se návrh po vší té namaze zamítne nebo schválí a případně s jakými změnami. Zákon schválen sněmovnou, ale tím to nekončí. Pamatujte, že si nájemníky parlamentu volíme. Takže pokud vás rozčilují nesmyslné zákony, choďte k volbám. A pokud chcete dělat víc, lobujte za své občanské zájmy. Třeba s námi.